Jo. Protože furt čekám na nějaký zajímavý okamžik. Jaké jako? Já nevím. Proplouvání jako? No. Co? No něco. No zajímavý okamžik už jenom to, že jsem v mikině, dlouhýka na hotách, budu slivat ještě kouřit. A je 40 stupňů. Téměř. A ještě se dusíš. Paráda. Nevíš, jak natáčet to? Ty mravec. Udělal jsi to, ne? Jo. Natáčíš? Krasobruslář. Víš? Jo. Pověz se nám, chystáte se letos na olympiádu? Na olympiádu a na mistrovství. Je na mistrovství. A myslíte Olympiáda si, že nemá máte nějaké budoucnost. šance? Já si myslím, že mám šanci dost. Tak S tím, co umím a co se ještě naučím během posledního příštího týdne, tak na to mistrovství jako mám. A myslíte, že to bude na zlato? No, určitě. Jinou nechci. A tak vám přeju mnoho úspěchů teda. Chájdu teda. Dobře, tak jeďte.